Ahoj, zdravím všechny, kteří se dívají na toto video. Já jsem toto video natočila, protože jsem zrovna byla na pláži, když mi Staňa volala, že jsem vyhrála plážovou výzvu. Takže je pro mě strašně těžké se připojit k internetu a udělat ten rozhovor živě. Takže jsem natočila takové video, kde odpovím na otázky, které mi Staňa položila. První otázka byla, co mě přivedlo na myšlenku, první myšlenku plážového podnikání. To bylo určitě to, že já jsem našla na internetu Stáňin článek, který se týkal vizualizačních, myslím, že to byly tabule, kde Stáňa vlastně si plánuje rok, jak bude probíhat. No a mně se to hrozně líbilo, článek jsem si přečetla a skrze ten článek jsem se proklikala na stránky podnikání z pláže, kde jsem byla úplně nadšená, protože já miluju cestování, zejména teda do tropických oblastí, úplně zbožňuju Mauritius a vždycky byl můj sen tady v těchto zemích asi ne úplně žít, ale dělat to přesně tak, jak to dělá Stáňa, že tam člověk na několik měsíců odjede, třeba tam pracuje a potom se vrátí zpátky do Čech. Takže mě to strašně zaujalo, byla jsem úplně nadšená jejími stránkami. No, ale byla jsem taky smutná, protože já jsem lékařka, gynekoložka, pracuji v nemocnici, ještě tady nemám atestaci, takže vlastně v té nemocnici trávím veškerý svůj čas, musím na služby a do toho mám dvě malé děti. A takže já jsem si říkala, když jsem to potom viděla, že u mě to možné nebude, že já budu muset se do té nemocnice vrátit a pracovat tak jako mý kolegové, prostě v tom systému, tak jak je zavedený a jinak nemám jinou možnost. No, ale byla jsem zvědavá, tak jsem se dále dívala na stránky, začala jsem si pouštět rozhovory s jinými lidmi, kteří se do toho plážového podnikání pustili. No a tak jsem si nějak v hlavě začala tvořit svůj sen, že vlastně, že by to šlo, že bych třeba něco takového dělat mohla. No, já jsem ještě v té době vlastně byla taková rozpolcená, protože jsem měla teda dvě děti a chodím do té nemocnice, kde je to prostě strašně náročné na čas, dělám služby, jsem tam pořád. Takže já jsem měla takový pocit, že nejsem ani dobrá máma, ani dobrá doktorka. A to plážové podnikání mě tak zaujalo, že jsem si říkala, že prostě to musí přece nějak jinak jít. No a potom, co jsem zhledla teda několik videí vlastně lidí, kteří taky pracují v pomocných profesích a vlastně dokázali to svoje, tu svoji profesi přetavit v to podnikání, tak jsem se rozhodla, že do toho půjdu a na poslední chvíli jsem se přihlásila do kurzu plážové základky, a což byl úžasný krok v mém životě. Já jsem strašně šťastná, že jsem to udělala, protože to je jak... Já jsem si říkala, že to není pravda, ale opravdu to je posun jakoby i osobní, ale i v tom podnikání a celkově, takže úplně úžasná věc, která se mi stala. A další tou otázkou, kterou mi Stáňa poslala, bylo vlastně pro koho píšu e-booky a pro koho tvořím svoji práci. Tak ta moje práce je určena lidem, kteří trpí buď to nějakým autoimunitním onemocněním nebo alergií. A chtěli by na tom zapracovat, na vyléčení nějak jinak, než jim říkají lékaři. Protože vlastně tyto onemocnění jsou dle západní medicíny neléčitelné a pouze se vlastně potlačují příznaky. Když to já jsem tady tomuhle, přestože jsem medicínu studovala a ty pacienty jsem viděla, tak jsem tomuto dogmatu neuvěřila. A začala jsem se léčit sama alternativními způsobami léčby, samozřejmě ze začátku pomocí i klasických léků, ale dneska už jsem teda úplně bez medikace, úplně bez jakýchkoliv prášků, jakýchkoliv bolestivých vyšetření a podařilo se mi, já tomu říkám, vyléčit. Takže ta moje práce je určena těm lidem, kteří mají podobný cíl a chcou vzít zdraví do svých rukou a pracovat na něm sami a ne pouze předávat tu zodpovědnost lékařům, kteří vlastně potom odpovídají za jejich zdraví. Takže asi tak. Další ta otázka byla, že je to půl roku, co jsem začala tvořit svůj projekt a jak se ta práce pro ní promítá do mého rodinného života. Určitě musím říct, že to podnikání plážové se určitě promítá do mého života v mnohem pozitivnějším slova smyslu, než ta původní práce. Zaprvé jsem doma, jsem v klidu, mě ta práce strašně baví, naplňuje mě, protože mě bavila i ta má původní profese, takže vlastně toto je pouze přetavení do jakési formy více family friendly, takže vlastně dělám pořád, co mě baví, to, co mě naplňuje. Manžel je z toho nadšený, protože já jsem spokojená, vzdělávám se, což je pro něho
podle něho prostě taky je důležité, abych dělala to, co mě baví, abych se vzdělávala. Jsem samozřejmě spokojenější, takže děti je to určitě ze mě cítí, a takže si myslím, že ten vliv na tu rodinu je pozitivní. Ale s tím, že samozřejmě tomu musím věnovat čas, který se snažím vždycky jakoby rozdělit tak, abych pracovala třeba v době, když je starší dcera ve školce a malička spí a tak dále. Takže tak nějak. Koupila jsem si robotický vysavač, abych nemusela vytírat podlahy, což mě taky usnadňuje život. Ale teda musím říct, že vlastně už ty výdělky, co mám, a pouze z těch knížek, protože já teda začínám velice pomaličku, protože jsem takový, já jsem vždycky říkala, podnikatelský antitalent, takže opravdu chci jít krok po kroku a dělat to pořádně, takže já zatím tedy prodávám jenom knížky a konzultuju s lidmi přes Facebook a přes e-mail jejich potíže, zdarma teda k té knížce. Takže to je zatím ta má práce, takže se to dá zvládnout. Takže pozitivní vliv na mou rodinu, i dá se říct. A poslední otázka byla, co bych vzkázala těm lidem, kteří váhají nad tím, jestli se do toho pustit. Já si myslím, že to opravdu pro mě byl ten nejlepší krok, jeden z nejlepších kroků v mém životě, kdy jsem si fakt nemyslela, že prostě vlastně ty nejhorší chvíle ve svém životě dokážu proměnit dneska v příběh, který mi zajistí to, že budu dělat svoji práci tak, jak ji mám ráda. Takže to bych určitě vzkázala ostatním, že pokud váhají, mají třeba podobnou zkušenost jako já, tak se do toho určitě puste. Lidi o to mají zájem a z toho, co vidím, co mi píšou, tak tady takových materiálů není dost. Opravdu vždycky na tom trhu něco chybí a vy do toho vždycky dáváte něco svého, což ty lidi ocení. Vždycky si najdete tu svoji skupinu lidí, kteří prostě vás budou poslouchat a tak. Takže určitě si myslím, že to má cenu a že i když člověk má pocit jako já třeba ze začátku, že to nepůjde, že ta vaše profese nepůjde přetavit do toho podnikání plážového, tak věřím tomu, že to půjde. A upřímně, i kdybych se jednou rozhodla, že chci mít svoji gynekologickou ambulanci například a už nedělat to plážové podnikání, pořád jsem se naučila spoustu věcí, které mi v tom pomohly vytvořit své stránky, napsat knížku, což mi pomůže i v té mé profesi klasického lékaře, kdybych se proto jednou rozhodla opět se k tomu vrátit. Chtěla bych moc poděkovat Stáni, že mi vlastně změnila život. A moc bych chtěla poděkovat skupince na Facebooku, kde mě lidi opravdu podporovali v tom, abych dělala to, co mě baví.